Dovoluji si pozvat všechny do Galerie výtvarného umění v Ostravě na výstavu, která se jmenuje V novém světě, podmínky modernity a zabývá se obdobím 1917 až 27. Je tu zhromážděno více než 200 opravdu fantastických, krásných, pestrých, různorodých děl od těch nejlepších umělců Československa a můžou vidět věci, které běžně visí ve všech stálých expozicích, jsou z těch nejvýznamnějších soukromých sbírek, které zaznamenaly mnohé aukční rekordy. Ale hlavně si každý najde určitě své oblíbené dílo, protože najdou tu věci abstraktní, kubistické, najdou tu věci se sociální tematikou, krásné portréty, krásná zátiší. Výstava trvá do 8. ledna a myslím, že to je pro Ostravu zase taková událost sezóny a věřím, že se tu budou potkávat s lidmi nejenom z Ostravy, ale s lidmi z Prahy, z Českých Budějovic, z celé republiky. Máme před sebou vůbec první syntetickou výstavu, která se věnuje zásadním a nosným formativním letům českého umění, jež v soudobých dějinách ještě nebyla udělána a domnívám se, že ani před rokem 1989 ne. Dnešní výstava nás zve zpět do období konce první světové války a prvé poloviny 20. let, do období, jež bylo klíčové nejen pro dějiny Československa, ale i pro výtvarné umění začínajícímu koncem války, jakoby opět od nuly, ačkoliv již před rokem 1914 mělo několikaletou bohatou historii. Cílem této výstavy je ukázat, jak došlo ke znovuzrození moderního umění, jak si postupně vybudovávalo svoje místo na slunci, jak získávalo své publikum, jak se rozšiřovalo a utvářelo si vlastní historii, jak se uvnitř něj začala tvořit z jeho vlastních řad opozice, která se sama označila za avantgardu, aby původní zástupce moderního umění ostře kritizovala. Výstava není členěna podle skupin nebo chronologie, ale provázejí ji určité vnitřní tématické okruhy. A ten první je pojmenován Obnova modernity. Obsahuje 5 autorů, kteří se již prosadili před rokem 1914. Ačkoliv tehdy spolu krátkodobě spolupracovali, rychle mezi nimi vznikly umělecké a osobní animozity. Zatímco první oddíl je věnován nástupu moderny po roce 1917, poslední, 9. oddíl, nazvaný V proudu modernity, umístěný v největší místnosti prvého patra, nám jejich práce ještě připomene. Máme tak možnost sledovat, kam dospěli v období, kdy se již moderní umění ustálilo a začalo být veřejností mnohem více přijímáno a vnímáno, kdy každý z nich již pracoval ve velmi promyšleném stylovém názoru, umožňujícím rozvíjení původních kubistických, expresivních a primitivistických východisek. Vyvrcholení oslav 90 let Domu umění. Je to nejenom večer těchto oslav, ale je to vlastně otevření výstavy, která svým časovým zaměřením spadá právě k oslavám. Rok 1926 je to jeden z těch posledních let, kterým je tato výstava časově vymezena. Ta prestiž Galerie výtvarného umění je velice významná v České republice, že se řadí k těm čelním galeriím a že to dokazuje právě i dnešní výstava. Já jsem rád, že Moravskoslezský kraj jako zřizovatel této galerie vytváří podmínky pro činnost tak, aby takovéto hodnotné výstavy a další aktivity galerie se mohly konat. Jsem přesvědčen o tom, že dlouhodobě je podpora umění a kultury vždycky byla z pohledu Moravskoslezského kraje a určitě to bude i nadále. Takže já chci ještě jednou poděkovat za pozvání na tuto dnešní výstavu, popřát vám příjemný zážitek a panu řediteli hodně šťastnou ruku a ještě hodně podobných aktivit ve prospěch nás občanů Moravskoslezského kraje.